to my party. We're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Takže zde tady jenom Beca a já od Romu dnešního děka. Dneska jsem tu společně s Beca, potom u dalšího detailandu. Ahoj. Kam jdeš? Pak. Ujáme první ty vedlešáky, pak jdem do kanálu. Au. Parkour. Jo, parkour a nevylezu vycať. No ne, já jo. Já jdu dveřma. Poctivě. 5 minutes later. Hele, není tady ten jeho bratr? On tě pozabije. Já si pamatuju, že on byl někde pobud. Tady je chuligán. Au. Nemám po ruce náhodou, ne? Jseš bez ruky, co uděláš? Au. Trefí ti druhou. No hele, já ti to řeknu asi takhle. Vyřeším. Děkuji, děkuji, jsem zapálený pro věc. Jo, jo, vím, vím. Jde jo, a je mrtvej. Není mrtvej. Musím ho zabít sám, ty jo, je zase. Jo, jo. No, jdem ve odsasíme. Je to jeho bratr nebo není? Já nevím, jak jsi znovu. Ne, je, tam nebylo jméno. Ale ten jeho bratr nebo ten... Já myslel, ten co po nás chce, ten Uko. Kvans Brother. Kvans je jméno to chybka. No však, ale tam, tam jako... Nevím, hele, on nám dává ale odměnu, ne? Dostali jsme 1000, ok. 1662? Ale furt máme hledat bratra, tak nic. No na popelnicu a přes popelnicu dál. No tak to teď trošku ten parkour jde. Tady. Ale tady je zelená dýka. Je a pro tohle vlastně budeme dělat pod dokola a dokola ty blbosti. Taky. Jo, chce po nás něco. Ale není to daleko na druhou stranu, to co po nás chce. Ale vím, vím, že musíme na střechu. Tady už jo. Tady projdeš celou tu cestu, na střechách. Ale okay. Proč mi zmizel ten úkol? My to musíme najít. Aha! Ne! Pič, já jsem tady umřel. Bacha, střelci. Jsou nahoře. Já si teďka v klídku upgradeuju, takže... A jsou tam molotovi. Kde jsou střelci? A ah, jo, tak. Jsem myslel, že tam budou zombíci jenom. No tak jo, to tady jsem tě měl vlastně varovat, že tady jsou střelci. Hmm. Když se skrčíš, tak vypadáš hodně zajímavě. Au. Ty jsi fakt dobrý. Ja, tak ty je neumíš zastřelit nebo co? Ty jsi tady už jednou skapal a že ne, nebudu se bránit, proč bych se bránil? Budu jít tady skapat málem brky. Bacha, to nemusí být všechno. Já vím, tam bude jeden. Takže to jdi prozkoumat. Ať já, tady už nikdo není. Ale něco jsme tady měli udělat. Mně ta vlaječka zmizla. Jo, tady u toho rozhlas, rozhlas tady. 3 hours later. Ty jsi to udělal? Ne. Jak bych to mohl udělat? Dobrý, ono se to mně se to... Mně to zmizí, pak se to ukáže, kde to je, pak zase zmizí.
Ale už tomu lezu. Super. Tak to udělej, já tady zatím budu vraždit tady. To je otravný. Občany tohoto města. Já se tady dohýluju. Jsi jenom bez tak proběh. Co? Ty se bez tak jenom proběh. Jak proběh? Tady ty? Tady jsou zombíci. Na střeše. A vydržou víc než lidi. Protože jim můžeš střelit do hlavy jak chceš a nezdechnou. Co? Tady ty zombíky celkově, když střílíš do hlavy, tak, jim, tak je nezabiješ na ránu. Ale člověka jo. Ček, oni už nemají mozek, myslím. No ale ve filmech, v seriálech to bývá tak, že musíš mozek profitovat. Nebo prostřelit. Aby zabil zombíka. Zajímavá teorie. Lez dolů, já tam nepolezu. No já ještě u toho nejsem. Tady je totiž velký vazon. Použil jsem rage a už je dead. Jo, ty jsi byl podle mě úplně špatnou cestou. Ne, já jsem u dalšího toho. Praporku? Jo. Ten tady bude dál jako další. No, ale teďka tady potřebujeme tenhle, ne? No, ty seš u něj tady. Někde. Já jsem tady, vedle tebe hned. Ale mě tady má být vlaječka, není to tady dole? Jo, to bude ono. Vlez tam dolů. Ono to je oplocený, neboj. Já jdu zatím k tomu dalšímu. Já se nebojím. Jsem istotná žena. Dobře. Nebo jako muž, ale tady jsem žena. Dobrý, fakt, že to tady bylo. Koní chtějíš? Jo, předpok. A nebo vylez na dodávku. Ještě tady jeden, jo? Mhm. Ale ten má dost práce se zombí. A jo, to je tedy, že ne. Ne, on ho rozstřílel, to je blbo. No, teďka. A na střechu. Teď na střechu, jo. Další? Tam je vybuchující na střeše, hlavně. Ale já myslel jako další dom. Tady půl otravujou. Tady někde se musí dát na tenhle barák. A nebo, počkej, tady bude sofistikovanější cesta, koukej na to. Tady nahoru, já už vím. A jo, potom se dá jít, já už jsem se ženej, že na to nějak musí skočit. Tak, doleva nebo doprava? Na druhou stranu, no tam. Ale bacha, je tam vybuchující. Jo, hned tady tam. Bacha, nafukuje se. Au, mě to trefilo přes zeď. A jo, tady je. Hajzle, hajzle, zdechni. Už to máš? Jo. Paráda. Toto trvalo. Hazard, blbé. Nádhera. Okay. Má pro nás další po. A dej to bude. Dostaný. Wow. Uhni ty. Špekulína. Fuck up. Já nejsem špek, já jsem žena. A jestli máš zase připomínky na mou váhu, tak si je strčí. Špíček, špíček na žužlání. Jo, jo, všechno žužlání. Ježišmarja, myslím si, že tohle ten úkol to mě nevycerál.
Já, ty jsi píča. Děkuju, já tady teď budu kroužit kolem baráku. Nezač. No, to teda nemám. Protože tady je ten otřesný parkour. Mě jde parkour. Tady padl jsem. Musíš po balkónech skákat. Já vím. Vypadni, teď jdu já, vole. Jsi fakt takový. Dělej aspoň, nesměš do prdele. No ale víš, že můžeš jít hned za mnou těsně. Ne, nemůžu, jo. To ono stačí, nemusíš čekat, než ti to ukáže jako čtvareček. Můžeš jít dřív, já jsem taky šel hned těsně do tebou. Přede mnou mi, ne? A i za tebí! Čo za tebou? No tak ukáž se ty, kariére. Parkourskej. To je smrt. A na barák. No. Tady je ten velký pub. To se poseru. Ten mizel. Jo, ten půl. A dělej. Jo, snažím se, ale oni to tady... ...roume. Jo, já tady mám toho velkýho. Tak mi... Ví, co můžeš. Těma s tvýma malýma sráčema. Já tady mám... Já tady mám soutekl z toho, z blázince. Juggernaut. Jo. A on takhle i vypadá, když to na něj podívá. No, tak tam budou pistole. Myslíš? To je. Tak já si uvedu. Ne, že si uvedeme, že pod tebe budou střílet. To nejdivím, že tě zabíjej. Tady nikdo není hlavně. To je parkour a chvíliš mě prdá. Aha! Je tady, jo, tady dovnitř. Modrá mačeta. Tak to beru. Nezájemně to prostě vyhodím. Hlavně je to nejlepší zbraň, co máš takhle. Nechceš mi dát tu druhou modrou mačku? Já jsem ji nevzal, já už jsem dole. Super. Hele, tady, tady je úkol. Name's Nick. With his last human... How can I say no? I'm not capable. Sakra, já nemůžu. Tady musíme prvně nějak na střechu. A pak bych udělal tady ten úkol. Kudma, běžíš. Jo, to je to, jak zase barák máme osvobodit, ne? Jo, jo. Já právě vylezu prvně, no. Ale ono stejně to se musíš jako vrátit. Počkej, no počkej, ale... Kde to je? Hotovo. Mistře Číči. No ještě je tam další část vzadu. Nebo chceš pro mě udělat ten barák, když jsme tady? Ten barák, to je chvilka stejně. A nevíš, jestli to je... A jo, tam se musí přes tu střechu, ale... Pojď nahoru. Jo, tak jo, když říkáš. Tady je vstup právě na střeši. Lizzy peasy, lemon squeezy. Fialový zombie tady je. Víš, na co by bylo nejlepší? No ty vole! Co? Použij si rage na něj, kamaráda, běž. Já nemám životy, počkej. To je jedno, u rageu to tolik nepotřebuji, když ho nenecháš je mají. Tak tam jenom... On je za chvíli tady, ale prosím tě, dá se to. Tak ať ti dojde, já ho hledám. A tady bude
Kde je ten zmen? Jo, on bude za chvíli tady, jo, jo. Počkej. Rage použije radši. Bomba. Zbytečnej rage. Proč? Vidíš, já ti dám zbytečně. Já si to tady mezi ním polutím. Ježišmarja, tady bude zase vedlejšák. Mám krypání. Jde karta. Co jsi udělal? Učil jsem je rovně. Proč jsi to dělal? Nevím, mám je rán, jsou to lidi. Jež, děká. Nebys na něm. No ale prvně uděláme ten, co máme rozpracovaný, jo? To je ten, co ne, máš, ne. To máš... Hele, já mám... To máš označený, nemáme. Myslím. Nemáme to udělat tady. Tady není nic. Blood. Co děláme vlastně? No to, co mám označený. Jo, označen. Všedáme. The second of Cerberus. Cerberus. Much, much, much later. No a ty mi tam nalákáš zombíky a co já to je. Dělej si to zpěšně. No vidíte, pane, jak jsem spolehlivý. On má ještě úkol? Jo. On ti dá zelenou pistol. Nech mi ju. Ti do piče, ty jsi ven tvou? Já jsem ji vyhodil na zem. Juneber. Dobrý, už jsem se lekl, hajzl. Bys mě pobral pistole, ne? Aj. Jaký? Máš modrý, zelený a různý takový hovna. Já nemám, pistol je jediná tak zbarvená. Takže já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Budu rád, že je like, odberčí sdílení. A uvidíme se u dalšího videjka. Zatím čau. Taky budu.